den, moje jméno je Josef Burkovský, jsem zástupcem vydavatelství Tympanum. Naše vydavatelství vydává audioknihy a audio právě proto, že naše knížky se čtou ušima, nikoliv očima. To má výhodu v tom, že si můžete naše knížky přečíst třeba v autě při řízení, nebo třeba když běháte někde ve městě nebo v krajině, protože při této činnosti ještě stihnete přečíst krásný příběh. Titul, který vám chci představit, se jmenuje Stařec a moře od Ernesta Hemingwaye. Je to vlastně jeho nejslavnější dílo, novela, za kterou obdržel v roce 1954 Nobelovu cenu za literaturu. Příběh se odehrává na Kubě, v malé rybářské vesnice poblíž Havany, odkud starý rybář Santiago vyjíždí na svůj lov. Po dlouhé neúspěšné době uloví největší rybu svého života, se kterou svede strhující, i když ve výsledku marný boj. Je to alegorický příběh o nezrovnosti lidské duše, vůle a neporazitelnosti lidského snažení, o vztahu člověka k přírodě a jiným tvorům. Kniha se stala symbolem odvahy a lásky k moři. Knížku režíroval Petr Mančal a moc hezky ji načetl pan Ladislav Mrkvička. Tato audiokniha má 3 CD a je opět opatřena brailovým písmem, jak na obalu a na CDčkách, čímž podporujeme naše slabozraké spoluobčany.